Jihlavském filmovém festivalu je vždy prima. Filmy nás zařejou, i když je venku zima. Competition among children and in the school having those threatening examinations is really depressive in nature, and that will really kill the creativity of a child and the joy of learning, you know, any subject, or because children have that natural curiosity and inquisitiveness to explore things. But in an adult world, I think, I mean, especially this kind of film festivals wherein you try to capture the best films and try to, you know, grade them, you know, sometimes may not be that depressive, because we're all adults and we know that, and it could be a very good learning experience as such. But on the whole, I feel any kind of competition is not that healthy for any kind of human endeavor. Cenu za přínos světové kinematografii jsme se letos rozhodli udělit italskému mistru kinematografie Vittorio De Settovi, který nedávno oslavil 88. narozeniny. Bohužel do Jihlavy nakonec nemohl ze zdravotních důvodů přijet, by dlouho svoji cestu chystal a těšil se v Jihlavě udělat i masterclass. Nicméně jeho filmy sklidily na festivalu velký ohlas, a to ať už kolekce krátkých filmů ze 60. let, které vzdávají hold takzvaně obyčejnému životu a kouzlu přírody, ale mají obrovský poetický nádech a diváky se doslova získali, nebo jeho míchání žánrů na hranici dokumentu a fikce. D'abord, il faut dire que le choix a été difficile parce que le film intéressant a été nombreux. Et après longue discussion, notre choix est allé sur un film qu'il a choisi pour trois différentes raisons. La première, c'est que c'est un film avec un regard très respectueux des personnes qui sont filmées et pas dépourvu d'humour. La deuxième, c'est qu'il aborde une situation difficile qui est provoquée par un choc de culture et qui amène des incompréhensions. Et la troisième, c'est que la structure narrative est très bien faite, qui a une très bonne photographie et des personnages inoubliables. C'est pour cette raison que nous avons choisi Solar Eclipse, fait par Martin Marček. On lui souhaite un avenir lumineux. الستة ذوك الوديان منين Lost Land. Simple cinematic gestures express a fleeting beauty infused with a knowing sadness that questions our own ignorance of the Sarari situation. Its political resistance isn't overtly propagandized, but rather modestly presented as a lost series of profoundly beautiful images and scenes, which lead the viewer closer and closer to an almost imaginary but all too physical wall. To me, Lost Land is an urgent, aestheticized work of mourning, a lost memory of a lost people in a lost landscape filmed in a lost format. With an attentive and personal approach, the filmmaker transforms an ordinary microcosm into a unique narrative and playful visual experience. Through an effective and assured cinematic language, this film reveals the mood and the spirit of a society struggling with its internal hopes and contradictions. For its respect, artistry, and quest for surprise, the award for best film of the Between the Seas competition goes to Bachmaro by Salome Jashe. The God is not God of this planet, not God of Mars. By engaging in enduring philosophical themes and by constantly tinkering with the crafts of cinema, the filmmaker courageously demonstrates how cinema can contribute and enrich the modes of human perception and thinking. The film reveals an uncompromising faith in humanity, especially when recognizing its innumerable failings, and an enthusiastic personal belief in cinema as an inexhaustible form of expression and experience. For its rhapsodic effort to expand the responsibilities of filmmaking, the award for Best Central and Eastern co-production goes to Obscurantist and His Lineage, or The Pyramid's Tearful Valleys by Karel Bašek.
Naše rodina, porota, sekce fascinace vybrala jako vítězný film, film Endeavor, který kombinuje záběry šesti kamer umístěných na raketoplánu při jeho letu a návratu na Zem. A nám to vlastně připadalo hrozně podobné funkci levé a pravé mozkové hemisféry, která takhle kombinuje dohromady vlastně informace jednotlivých smyslů. A přišlo nám, že ačkoliv ten film byl točený strojem, vlastně zabíral většinou nějaké části té rakety, tak daleko víc to bylo vlastně výpověď o lidstvu jako takovém. A i nám přišlo, že divák vlastně napřed sleduje záběry těch jednotlivých kamer a snaží se nějak jako si vymyslet, kde ta kamera, která je umístěna, ale časem vlastně tím, že ten pravidelný rytmus střídání těch záběrů funguje, takže časem se člověk vlastně od tohle oprostí a vlastně promítá si do toho nějaké vlastní pocity a vlastní zážitky, které tohle ta věc nám vlastně přišla taky hodně důležitá, proto jsme ten film zvolili jako vítězný. Porota České radosti vybírala z mnoha filmů, které byly velmi nesourodé. Těžko se to posuzovalo. Měli jsme dokonce pocit, že některých těch filmů by mohlo být trochu míň. Velice silně ale porotu zasáhly filmy Karla Vachka a Jana Gogoli mladšího. Rozhodli jsme se udělit čestné uznání skupině Rafani za jejich snímek, který v rámci té letošní kolekce přinesl nějaké netradiční pohledy na to, kudy by se dokument mohl ubírat. A po dlouhém, složitém a nejednoznačném rokování poroty jsme se rozhodli za překvapivý a brilantní dokumentaristický přístup a pohled na českou rozvojovou pomoc v Zambii udělit hlavní cenu filmu Martina Marečka Pod sluncem tma.